Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku, část 12. Německo a jeho generálové. Summer Wells, americký diplomat a státník, napsal: autoritou již německý národ tak často a tak zhoubně následoval, nebyl ve skutečnosti německý císař ze včerejška nebo Adolf Hitler ze dneška, ale byl to německý generální štáb. Ať jejich vládcem navenek je císař nebo Hindenburg nebo Hitler, jádro obyvatelstva věnuje svou stálou loajalitu vojenské moci, kontrolované a řízené německým generálním štábem. Není tedy vedoucí vojenská skupina německá, jen pomíjející skutečností, končí plukovník Taylor rozbor činnosti vojenské složky spiknutí. Není to výplod desetiletí neklidu nebo myšlení a tradice, které jsou dnes otřeseny a diskreditovány. Německá vojenská tradice a její nositelé v minulosti dosáhli vítězství a přežili porážku. V triumfu i zkáze přežili jedinečnou vytrvalostí. Viděli jsme skupinu mužů, kteří měli velikou moc k dobrému nebo ke zlému. Zvolili zlo. Kteří rozmyslně zbrojili Německo tak, aby německá vůle mohla být světu vnucena, a kteří se radostně připojili k nejhorším silám, jež v Německu působili. Vojenští vůdcové dali Hitlerovi prostředky a moc, jež byly nezbytné k tomu, aby překážky překonal, nemluvě o tom, co bylo vykonáno v provádění cílů, které se nám zdály být tak směšnými v roce 1932 a tak hrozivě bezprostředními v roce 1942. Němečtí militaristé byli jak neschopní, tak vychytralí. Hitler, který by byl bez nich bezmocný, je nakonec ovládl. Generálové a nacisté byli v roce 1933 spojenci. Nacistům však nestačilo, aby generálové byli jejich dobrovolnými spojenci. Hitler je chtěl mít trvale a úplně pod kontrolou. Nemajíce politickou průpravu ani politické zásady, neměli generálové ani duševní, ale ani morální síly k odporu. V den smrti prezidenta Hindenburga v srpnu 1934 skládali němečtí důstojníci novou přísahu. Dříve přísahali vlasti, nyní přísahali jedinému muži, Adolfu Hitlerovi. Teprve rok na to se stal nacistický znak částí jejich uniformy a nacistická vlajka se stala jejich vlajkou. Obratným pronikáním na rozhodující místa zmocnil se Hitler kontroly celého vojenského ústrojí v zemi. Tito generálové jistě budou dávat otázku, co mohli proti tomu dělat. Uslyšíme, že byli bezmocní a že museli následovat Hitlera, aby si zachovali svá zaměstnání a tím i standard svého života. To se stalo pravdou. Ale generálové byli rozhodujícím činitelem při Hitlerově nástupu k moci a spolupracovníky při jeho útočných plánech. Je vždycky nebezpečné a nesnadné uniknout ze zločineckého spiknutí. Nikde však nebylo ještě řečeno, že spiklenec se může dovolávat milosti proto, že jeho spoluspiklenec mu vyhrožoval, pokusili se opustit skupinu. V mnohých směrech je obraz, který dnes poskytuje německý generální štáb a vrchní velitelství, nejvíce ponižující ze všech skupin a organizací obviněných před tímto soudem. Nositelé tradice,
nepostrádající hodnoty a cti. Vynořují se z této války poznamenání nejen zločinností, nýbrž i neschopností. Přilákáni militaristickou a dobyvačnou nacistickou politikou byli němečtí generálové zataženi do dobrodružství rozsahu, kterého nepředvídali. Ze zločinů, na nich se téměř všichni z nich zúčastnili dobrovolně a ochotně, vznikly další, na nich se zúčastnili, protože nebyli dosti výkonní, aby změnili vládnoucí nacistickou politiku a protože pokračovali ve spolupráci, aby se sami uchránili. Spojivše se s nacismem, německý generální štáb a vrchní velitelství plánovali a prováděli mnohonásobné činy útočné, které změnily Evropu v jatky a způsobily, že brané moci bylo užíváno k šíleně prováděným šíleným činům teroru, loupení, vraždám a pobíjení lidí ve velkém. Nech nikdo neříká, že jejich vojenská uniforma má být jejich záštitou, nebo že mohou najít útočiště dovoláváním se příslušnosti k povolání, jemuž jsou k věčné hanbě. Dva, nacisté v sobě. Dva nacisté se dostali do sebe při odpoledním zasedání. Göring pokřikoval po generálu SS Erichu von dem Bachovi Zelevským, Schweinhundů a zrádců. Není to v protokole, protože slova vykřikl Göring na odcházejícího svědka z lavice obžalovaných a neměl před ústy mikrofon. A soudce Göringa nenapomenul, protože měl ještě sluchátka na uších a nic tudíž neslyšel. Zbývá tedy poslední instance, plukovník Andrews, velitel vojenské policie, v jejíž péči obžalovaní jsou. Göring bude potrestán. Jako nejpůsobivější trest je navrhováno, aby byl Göring přesazen z vedoucího místa na nějaké bezvýznamné místo lavice obžalovaných. Věříte, že Himmlerův projev z roku 1941, v němž žádal, aby bylo vyhubeno 30 milionů Slovanů, byl jen jeho osobním míněním, a nebo to bylo součástí celkového životního názoru nacionálně socialistického? Tato otázka obhájce Rosenbergova byla bezprostředním podmětem k válečnému pokřiku Göringovi. Doktor Toma totiž byl navnaděn odpovědí jiného SS svědka Ohlendorfa, který prohlásil, že pobytí 90 tisíc lidí, jež přiznal, neodpovídalo nacionálně socialistické ideologii. Ale dnešní svědek byl naprosto jiného mínění. Dnes myslím, že logickým důsledkem takového životního názoru takovýto úmysl byl. Dnes? A jaké bylo vaše mínění tenkrát? Je těžké pro Němce udělat takové přiznání a potřeboval jsem k tomu dlouhou dobu. Jsem přesvědčen, že když se po celá léta, po desetiletí káží doktríny, jakože slovanská rasa je méněcenná a že Židé nejsou vůbec lidé, pak je takový výbuch nevyhnutelný. A dodává, že si to uvědomil až pozdě a to, že je příčinou toho, že je na tomto místě. Z podrážděného tónu obhájcových otázek, z vášnivého chvění odpovědí svědkových, z vysokého napětí lavice obžalovaných, jež uvolnil jejich vůdce Göring nenávistným pokřiknutím a vsteken zkroucenou tváří, bylo jasně vidět, jak rozumné usnesení udělal soud, když nedovolil,
aby obžalovaní kladli svědkům osobně otázky. Hlavní americký prokurátor tehdy řekl, že není účelem tohoto soudu, aby se proměnil v divadlo. Bylo by to více než divadlo, kdyby bylo obžalovaným dovoleno utkávat se se svědky. Docházelo by ke scénám, jež by zatemňovaly smysl tohoto procesu a svedly jej na sráznou cestu bez významných senzací. Neboť co záleží na tom, co má jeden nacista proti druhému? Co soudí Göring, velitel Luftwaffe, bořící Varšavu, o Zelevském, potlačiteli varšavského povstání? Norimberský proces není rozhodčím mezi nacisty. Svět 20. století soudí síly, které se vynořily odkud ze dna Rýna. Podává rozbor těchto sil, jejich metod, všech jejich složek, postavit najisto, analyzovat, dokumentovat tak, aby mohli mít souzeny v celé šíři a celém obsahu. To je smysl procesu a ne, že několik dnes bezvýznamných jednotlivců vyslechne jednoho dne rozsudek. K odsouzení jednotlivců i k odsouzení nacistického režimu by nebylo bývalo třeba vyhrabávat německé archivy na hřbitovech a jamách, probourávat falešné zdi a sjíždět do solných dolů. Bylo by stačilo stručně popsat, co se v posledních letech dálo a jak se to dálo, přednést několik čísel o počtu obětí, přivést několik mužů, kteří byli oběťmi, aby svědčili za ty, kteří již svědčit nemohou. A každý soud by se mohl odebrat k poradě a vrátit se brzo s nálezem. Vyni a odsuzují se. Čím spravedlivější by to byl soud, tím rychleji by se vrátili a tím jednoznačnější by byl rozsudek. Svědek je pro obžalované značně nebezpečný. Patří k té skupině, již nazývají nacisté svou elitou. Do všeho vidí, přesně si pamatuje a zřejmě mluví pravdu. Jmenuje mnoho generálů, s nimiž o metodách boje proti partizánům mluvil. Ovládá organizaci neochvějně. Ví přesně, jakou účast měla armáda v hromadném střílení lidí. Byl totiž inspektorem všeho boje proti partizánům na celé frontě od Baltského moře až po moře Adriatické. Obhájci nemají štěstí se svými otázkami. Například, jak jste srovnal se svým svědomím, že jste byl a zůstal inspektorem protipartizánských jednotek? Ptá se obhájce Göringův. Nejen, že jsem to srovnal se svým svědomím, snažil jsem se, abych tu funkci dostal. A generál Schickendorf, můj bezprostřední představení, mi to navrhl, lépe řečeno mě navrhl. Saukulův obhájce si řekl nešikovnou otázku o usvědčení, že jeho klient podnikl verbovací túru po východních krajích na téma něco jako proč střílet partizány, když my je v Německu můžeme udřít k smrti. Šachtův obhájce chtěl slyšet, že svědek opustil sál uprostřed Šachtovy přednášky v Königsbergu v roce 1935, aby demonstroval svůj nesouhlas s protinacistickými názory Šachtovými. Dozvídá se místo toho, že svědek opustil sál, aby demonstroval svůj odpor proti tomu, že Šacht vychvaloval korupčníka Kocha a že Šacht byl o příčině jeho odchodu přímo spraven. Řadu důležitých podrobností dostal ze svědka prokurátor Pokrokovský. Na poslední jeho otázku svědek odpověděl. Domnívám se, že by tyto metody byly vedly k vyhubení 30 milionů Slovanů, kdyby byly pokračovaly,
a kdyby se vývojem situace nebylo všechno zcela změnilo. Vatikánské dokumenty. Frank se hodlá zlobit na Vatikán. Dokonce hodlá vystoupit z katolické církve. Předseda soudu si z toho nic nedělá a prokurátor, plukovník Leonard Wheeler, pokračuje v dodatcích o důkazech proti církevní činnosti nacistů. Co tak pohněvalo Franka, který nalezl zalíbení pro katolickou církev před 2 měsíci a stal se až ve vězení její příslušníkem? Skutečnost, že část dokumentů, jež obžaloba hodlá předložit, je z úředního archivu Vatikánu. A Frankův obhájce se táže, zda Vatikán podepsal chartu soudu, zda Vatikán dodal materiál ve funkci spolužalobce a konečně, zda Vatikán je obeznámen s materiálem přednášeným před tímto soudem a souhlasí se zásadami, podle nichž je proces veden. Odpověď na tyto otázky rozhodne, zda Frank se trvá v katolické církvi. Odpověď nedostal žádnou. Musí se rozhodnout sám. A prokurátor pokračuje. Dnes přednesl jen část své řeči. Líčí, jak evangelická církev byla oklešťována nacisty velmi opatrně a pod zástěrkami legality. Biskup Miller pracoval pro nacisty. Prvním jeho krokem bylo vymanévrování evangelické mládeže do Hitlerjugend v červenci 1933. Postupně nabyli nacisté vydáním různých zákonů a nevinně znějícími názvy kontroly nad veškerou činností evangelických církví a před vypuknutím války byly tyto církve již spoutány fyzicky i administrativně. Katolická církev měla větší odolnost v mezinárodní své organizaci a proto jí nacisté napadli větší silou a drastičtěji. 23. března 1933 pronesl Hitler řeč, v níž se zavázal k dodržování všech úmluv s církvemi. 28. března korinský biskup jménem konference biskupů ve Fuldě odvolal zákaz, podle něhož katolici neměli být členy nacionálně socialistické strany. Aniž by odvolal odsouzení jistých náboženských a etických omylů. Episkopát nyní věří, že může věřit, že vydaný obecný zákaz a varování nemusí být nadále pokládány za nutné. 5. července katolická strana Centrum podlehla ujišťováním a nátlaku a uveřejnila oznámení svého rozpuštění. 20. července 1933 byl uzavřen konkordát a hned na to všechna možná porušování. Prvním vatikánským dokumentem je papežská encyklika Mit Brennen der Sorge z 14. března 1937, dopravená tajně z Říma, rozmnožená tajně ve Fuldě a čtená ze všech kazatelen. Každý, kdo má alespoň trochu smyslu pro pravdu a alespoň stín citu pro spravedlnost, pozná s překvapením a hlubokou nechutí, že nepsaný zákon druhé strany je svévolný, křivý výklad úmluv, uhýbání úmluvám, zbavování úmluv smyslu a konečně víceméně otevřené porušování těchto úmluv. 18. ledna podal papež ústní notu německému velvyslanci ve Vatikánu. Vytýkají se v ní podrobně proti církevní zásahy od rušení škol, kolejí, klášterů a řádů až do hospodářského podvazování činnosti církví.
úterý 8. ledna. Tažení proti církvím. Připomínám pro zjištění odpovědnosti, že obžalovaný Baldur von Schirach byl od roku 1940 do roku 1945 vídeňským gauleitrem, dokončuje prokurátor Wieler čtení dokumentů o pronásledování katolické církve v Rakousku. 25 kostelů zavřeno, 24 klášterů rozpuštěno, 53 katolických větších institucí a škol, kromě množství kaplí a menších institucí, zrušeno. K tomu všemu, co se v Rakousku dálo, vrací se pastýřský list arcibiskupů a biskupů rakouských, vydaný po osvobození 17. října 1945. Jak pěkně se čtou slova. U konce už je tažení lži a zrady proti pravdě a lásce, proti božským a lidským právům, proti mezinárodnímu právu. Žalobce podává obsah československého úředního výpočtu proti církevních činů v Čechách a na Moravě v době okupace. Zpráva mluví o zatčení 487 katolických kněží po březnu 1939, o rozpuštění náboženských řádů, potlačení vyučování náboženství na školách, zastavování tisku, rozpuštění orla, zbavování majetku. O perzekuci československé církve, jejímž zákazu na Slovensku od církvích protestantských. Připomíná, že některé části Bible nesměly být veřejně citovány, že se nesmělo mluvit o Husovi ani o Žižkovi, Masarykovi a dalších. Připojuje zmínku o pronásledování Imka a Ivka. Nejtěžší ránu utrpěla ortodoxní církev. Vzpomíná popravy biskupa Gorazda a jiných. Většina přednesených důkazů se týká katolické církve v Polsku. Na začátku přednesu československého případu podotkl prokurátor, že protektorem v Čechách a na Moravě byl zde obžalovaný Neurath a po něm obžalovaný Frick. Při přednesu pronásledování církve v Polsku jsou jako odpovědní jmenováni čtyři. Frick, který měl hlavní odpovědnost za organizaci východních zemí, Frank, který byl hlavou generálního guvernementu, Seyss Inquart, zástupce guvernéra od roku 1939 a 40, a Rosenberg, říšský ministr pro obsazené východní území od července 1941 až do samotného konce. Ať se v kterémkoliv bodě obžaloba pohybuje od západu na východ, vždy to znamená, že činnost nacistů dostává krutější a bezohlednější povahu. Počet obětí se desetiro násobí. Zločiny se stávají všeobecnější, nezakrytější. Němci se cítí být pány východních území na věky věků. Zakazují Polákům sňatky, dokud není muži 28 a ženě 25 let. Dětem je zakázáno chodit ke zpovědi a přijímání. Do ledna 1941 bylo 700 kněží zastřeleno, 3000 v koncentračních táborech. Z Dachau se vrátilo jen 800 kněží z celkového počtu 2800 tam zavřených. 400 jeptišek bylo zavřeno do koncentračního tábora Bojanovo v roce 1941. Na dotaz Vatikánu, učiněný prostřednictvím papežské nunciatury v Berlíně, odpověděl německý zahraniční ministr, že jde jen o dočasné opatření,
a že jeho účelem je nahradit nedostatky v ubytování. Ale jeptišky dřeli v táboře trvale a umírali. Kdo byl tehdy zahraničním ministrem? Ptá se Lord Justice Lawrence. Obžalovaný von Ribbentrop, odpovídá ochotně žalobce. Ribbentrop, D. Lawrence. Bible německého národa. Byli jsme dost dlouho v Anglii, abychom si s radostí poslechli po několika týdnech američtiny tu pravou angličtinu, i když je to afektovaná oxfordská angličtina prokurátora Elvina Jonese, muže s vysokým tvrdým límcem. Britský prokurátor předkládá soudu podivný dokument označený číslem GB-128. Dokument byl věnován novomanželům Friedrichovi Rosenbrockovi a Elze rozené zu Beck s nejlepšími přáními šťastného a požehnaného sňatku 14. listopadu 1940. Je to kniha, jejíž vydávání dosáhlo tímto exemplářem počtu 6 750 000 výtisků. Byla to kniha Mein Kampf, Bible německého národa, od níž vede cesta rovnou k osvětimským pecím a plynovým komorám, jest vedená jako důkaz, že obžalovaní nemohli být na pochybách o nezákonných cílech nacismu a že to nebyl jenom testament Hitlerův, nýbrž i program jejich. Obžalovaní se přičinili, aby ideje, doktríny a politické cíle Mein Kampfu dostali ruce a nohy. Nacistický útok na mír nebyl jen náhodným důsledkem situace v Evropě, nýbrž dlouholetým programem, jenž byl ke zkáze mnohých německých generací vtloukán do hlav Němců při všech možných příležitostech. Prokurátor cituje nejprve části, v nich Hitler vyjadřuje svou víru v naprostou nutnost užití násilí při řešení mezinárodních otázek. Miluje válku a klne všem, jež nazývá pacifisty. Jen áriští Němci jsou oprávněni vládnout a dokáží to, jestliže nepropadnou zhoubné slabosti doktrín, hlásajících míru milovné řešení mezinárodních sporů. Nebudu citovat ani jednu větu z této části Mein Kampfu. Kdo dostal byt po Němci, může si to pochuti počíst. Druhá skupina citátů se týká konkrétních cílů nacistického náporu na svět. Ani z těch citátů neuvedu ani větu. Máme někdy dost těch argumentů. Zavaluje nás po týdny německá násilná a zkroucená problematika. Cítíme často takový odpor k německému slovu, že je ani opsat nedovedeme. Mein Kampf vyšel snad v 10 milionech exemplářů. Více než dost bylo podištěno papíru touto filozofií džungle, než aby musela být citována tady u Norimberského soudu svědomí. Události dokázaly krví a utrpením milionu mužů, žen a dětí, že Mein Kampf nebylo jen literární cvičení. Toto pravil Jones. Mein Kampf už nemá ruce a nohy, ale z jeho stránek se po Německu a příštích generacích rozběhly stíny německé duše. Ne nacistické stíny, německé stíny. Mein Kampf byl z nich sestaven. Mein Kampf
je možno zabít odnacizováním Německa. Ale stíny byly před ním a jsou i po něm. Objeví se v oportunistických formách znovu, v různých skládačkách. Budou vypadat jako nevinné spravedlivé požadavky, jako oprávněné stížnosti, jako snaha o získání dobré vůle u ostatního světa, jako upřímné pokání. Vezmou na sebe všechny formy, jež na sebe vzalo mezinárodní jednání po minulé válce. Německo neprošlo revolucí. Prošlo jen porážkou jednoho z prostředků, jimi se snažilo dosáhnout cíle. Německé srdce se nezachvěje, když uvidí Mein Kampf v blátě. Němec na tuto svou dosavadní Bibli skutí šlápne. Nenaučila jej právě tato kniha, že do slabého je potřeba kopnout. Saukl a Kaltenbrunner vyřízení. Saukl nechtěl věřit svým uším, když prokurátor Albrecht zahajuje dokazování osobní odpovědnosti jednotlivých obžalovaných, řekl, že obžaloba nepokládá za nutné něco přidávat k důkazům, které o Sauklovi a jeho vynikající úloze ve spiknutí a ve využitkování otrocké práce obžaloba již předložila. To znamená, že pro obžalobu je Saukl již udělán. Právě tak udělán jako Kaltenbrunner, nazývaný obžalobou nepřítelem své vlastní země, tedy Rakouska. Obžaloba britská a americká hodlá v příštích dnech shrnout z materiálu dosud soudu předloženého vše, co lze jednotlivým obžalovaným přičíst k jejich osobní odpovědnosti. Neznamená to, že před tím přednesem bude každý případ vyřízen. Je to jakási dočasná bilance hříchů. Přijdou totiž další důkazy, přinesené obžalobami francouzskou a sovětskou. Obžaloba vyvěsila program se jmény obžalovaných a jmény prokurátorů, kteří budou důkazy přednášet, a z daty, kdy který obžalovaný má přijít na program. Časový rozhrh se stejně nikdy nedodrží. A tak je dnes už jisto, že zahájení francouzské obžaloby, jež mělo být hned po vánoční přestávce, nelze očekávat dříve nežli za týden. Kromě Saukela a Kaltenbrunnera není na programu Špér. Je proti němu dost materiálu jako proti Saukelovi, ale hlavní jeho úloha teprve vyvstane po vylíčení systematického vylupování obsazených území. Proto bude plně jeho odpovědnost vykreslena až francouzskou a sovětskou obžalobou. Věc je dále vyřízena i pro Leje a Krupa. Přesto bude obžaloba vést důkazy o zločinech jimi páchaných, protože za ně nesou odpovědnost obžalovaní i ostatní. Jako ve škole. Obžalované dělíme na ty, kteří jsou původními osnovateli myšlenky spiknutí, a na ty, kteří se později přidali. Ti druzí věděli, oč jde, přidali se dobrovolně, s otevřenýma očima, a tudíž nesou plnou odpovědnost. A také jako ve škole chovají se obžalovaní za přehradou. Jízlivě pokokují po zrudlém a nechápavém Sauklovi, s uspokojením berou na vědomí, že první je na programu Göring a ne některý z nich, ale jízlivost i uspokojení jsou skaleny skutečností, že půjdou jeden za druhým na stupínek. Zkouška začíná. Na stupínek přijde Göring. Hermann
Göring. Prokurátor Albrecht si zařečnil. To se u tohoto soudu nevyplácí. Už jeden prokurátor byl přiveden předsedou soudu na půdu strohého hledání spravedlnosti. Byl to prokurátor Roberts, který předkládal důkazy o porušování neutrality. Obracel se k obžalovaným a mluvil do nich. Předseda jej vyzval, aby se striktně držel dokumentů. Prokurátor Albrecht popisoval vznosně Göringa, jeho způsoby, schopnosti, že je z rodiny, z níž vycházeli důstojníci a úředníci, a že všeho zneužil tak, že byl ještě nebezpečnější nežli Hitler. Lord Justice Lawrence netrpělivě vzhlížel. Albrecht nic netuše pokračoval o tom, jak Göring i v soudní síni hraje, jak kýve hlavou. Jenomže to už bylo na předsedu mnoho. Nemyslím, že soud má právě o toto zájem, pronesl. Albrecht rychle zajistoval ve svém textu a překotně přikročil k novým i starým dokumentům, podle nichž Göring není ani z rodiny, ani nemá způsoby, ale je vinen. Více než dvě desetiletí procházel ve vedoucí roli všemi zákruty nacistického spiknutí. Člen strany od roku 1922. Utíká za hranice po mnichovském puči, vrací se a je velitelem pouličních rváčských tlup SA. Metody uličního boje zavádí do všech svých funkcí a úřadů. Násilníky a rváče dělá z SA a SS. Násilníky a rváče dělá z policie v Prusku. Násilníka a rváče z ministra vnitra a ministerského předsedy, to jest ze sebe. Obdivovatele násilníků a rváčů ze svých posluchačů. Nejvyššími státními funkcemi podporuje zvůli. Každá kulka, jež bude vystřelena z pistole policisty, je od nějška mnou vystřelena. Jestliže to někdo nazývá vraždou, jsem to tedy já, který zavraždil. Všechno jsem to nařídil a zatím vším si stojím. Beru na sebe zodpovědnost a nebojím se jí. Takto hovořil tehdy Göring. 26. dubna 1933 zřizuje gestapo a sám se jmenuje jeho velitelem. Důsledkem gestapa jsou koncentrační tábory. Zřizuje je téhož jara. Gestapo potřebuje oběti. Göring vydává dekrety zavádějící špiclování ve velkém a těžké tresty pro toho, kdo by byl býval neudal. Vrhá se na sociální demokracii, zavírá, zabavuje majetek, pronásleduje uprchlíky i ve státech, v nichž nalezli útočiště. Železnou pěstí utlouku útok na nacionálně socialistický stát, což znamená, že povraždil a dal povraždit i svoje dřívější kamarády, Réma a Spol. A ten tlustý muž sáhne na co chce, vše se křiví a degeneruje. Policie se stává gestapem, ministerská rada schůzkou podvodníků, říšský s něm ostudnou bezhlavou tlupou, hospodářská štyrletka grandiozním lupičstvím, pracovní síly otroky, kulturní poklady kořistí, letectvo bezohledným vrahem, nízkým vrahem, arrogantním a sprostým, například ve Španělsku, Polsku a Holandsku, když nikdo nikdy na širém nebi se mu nemohl postavit na odpor, a zbabělým, když odpůrci potom vzrostli.
Vytvořím z Luftwaffe zbraň, která až přijde den, vřítí se na nepřátele jako sbor andělů pomsty. Každý musí cítit, že boj je ztracen ještě dříve, než jej začne bojovat. Stačilo několik tuc, to říkal Göring. Stačilo několik tuctů pilotů britských a spojeneckých a mezi nimi významně i českých, aby vyhrál bitvu o Británii, protože národ, na něj se Luftwaffe vrhla, nevzal na vědomí, že nastává jeho konec. V každém útoku má své slovo. Útok na Rakousko je do značné míry jeho dílem, tedy Göringovým, a Seyss Inquart jeho pověřencem. Musíme si přečíst v dalším jeden z jeho telefonických rozhovorů s Vídní. Československu dal své čestné slovo, že vývoj situace v Rakousku nebude mít v žádném směru škodlivé účinky na vztahu Československa k Německu a naopak Německo učiní vše, aby tyto vztahy zlepšilo. Ale za několik málo měsíců k zástupcům leteckého průmyslu mluví o útoku na Československo naprosto otevřeně. Má hospodářský plán na úplné vykořistění Československa hotov a po obsazení Čech a Moravy říká, jaké byly hospodářské důvody tohoto obsazení. Totéž, ale znásobeně, má na svém účtu v případě Polska a Sovětského svazu. Mluví věty, které se mu tenkrát zamlouvali, protože je poslouchali vděční posluchači. Tento program provedeme, i když miliony lidí budou muset proto pomřít hlady. Ponecháme jen tolik, kolik může dát nejprimitivnější obživu těm, jichž pracovní sílu potřebujeme. Opět citát z Göringa. Nebylo by docela správné, kdybychom řekli, že tyto věty nyní poslouchá s výčitkami svědomí anebo se strachem. Zdá se mi, že hledá odezvu jen mezi svými druhy na lavici obžalovaných. Je to jediná ozvěna jeho dřívější popularity. Má větší radost z toho, když jej souhlasným pokynem hlavy pochválí Hess, než je nepříjemný pocit vyplývající z odporu soudu a posluchačů svobodných. Podvody a lsti kvituje s úsměvem člověka, jemuž se povedli. Jediné, co nerad slyší, je to, co neradi slyší i ostatní obžalovaní, když se mluví o věcech obyčejných, jako například o vraždách. Souhlasně kvituje, když se čte jeho objednávka na nejméně 1 milion dělníků a dělnic z východních zemí, ale je uražen, když se líčí, jak s těmito dělníky a dělnicemi bylo zacházeno. Je uražen do morku kostí. On chtěl dělníky a to byl státnický čin. Samozřejmě, že vydal instrukce, jak s nimi zacházet. Jak chcete zacházet s lidmi z východu jinak? A když je toho trochu mnoho i na otrlé svědomí, obrátí se na Saukla vyčítavě. To ty pitomče, nemohl ty dokumenty zničit? Říše potřebovala práci. Letecké továrny potřebovali dělníky. Nejjednodušší bylo nachytat lidi do koncentračních táborů a udřít je. Co je na tom špatného? Měli jsme přece 5 milionů zajatců. 2 miliony dal Göring proti mezinárodním smlouvám do válečného průmyslu. A co na tom? Vy nerozumíte, pánové, jedné věci. To je všechno docela v pořádku. Jediné, co není v pořádku, je,
že jsme tuhle válku prohráli. Dívejte se na to z tohoto hlediska. Kdybychom byli vyhráli, kdo by se o tyto lapálie staral? Tak vidíte, že to bylo docela v pořádku. Zvláštní kapitola je reakce obžalovaných na důkazy o plánu vyhladit Židy. Ještě o tom nechci mluvit. Více materiálu bude po obžalobě sovětské. Jisté však je, že Göring podepsal ortel smrti nad miliony Židů, a to dne 31. prosince 1941, kdy dal dopisem Heydrichovi pokyn, aby připravil vše ke konečnému vyřešení židovského problému v zemích pod německým vlivem. Gespräche von Österreich, hovoří plán Rakousko. Na rozkaz Göringů pořídil tajný archiv ministerstva letectví přepis všech telefonických rozhovorů Göringových. Svázal je pečlivě, rozstřídil, označil nápisy. Ze svazečku rozhovorů týkajících se Rakouska četla obžaloba pilně. Je v nich živě a neodstranitelně zachycena metoda nacismu. Pamatuji si toto, říká Göring Seyss Inquartovi do telefonu. Jděte i hned s generálem Muffem a řekněte spolkovému prezidentu, že nebudou-li podmínky i hned přijaty, vtrhne vojsko dnes v noci po celé délce hranic a Rakousko jako stát přestane existovat. Řekněte mu, že není čas na nějaké žerty. Invaze bude zastavena, jen když nám oznámíte, že Miklas vás pověřil kancléřstvím. Povolejte všechny nacionální socialisty v celé zemi. Měli by už být nyní v ulicích. Jestliže Miklas nepochopí za 4 hodiny, naučíme ho to teď chápat ve 4 minutách. Za hodinu později, v 6:20, kdy Göringovi Kepler řekl, že Miklas odmítl, telefonuje Göring. Dobře, pak ho musí Seyss Inquart propustit. Prostě jděte ještě jednou nahoru a řekněte mu jednoduše, že Seyss Inquart zavolá nacionálně socialistickou stráž a v 5 minutách naše vojsko na můj rozkaz se dá na pochod. Později oznamuje Seyss Inquart, že Miklas stojí na svém a že definitivní odpověď je dána v 10 minutách. Göring, poslyšte, tak já tedy počkám několik málo minut, dokud se nevrátí. Zavolejte mě bleskově do kancléřství, jako obyčejně, ale musí to být rychle. Ve skutečnosti stěží mohu ospravedlnit zdržení. Nejsem k tomu oprávněn. Nepovolí-li, pak převezdete moc vy. Rozumíte? Seyss Inquart. Ale co když bude hrozit? Göring. No? Seyss Inquart. Dobrá, rozumím. Tak budeme připraveni. Miklas nepovolil. Je 8 hodin, půl hodiny po vypršení ultimáta. Seyss Inquart hlásí neúspěch Göringovi. Göring. Schön. Dám rozkaz k pochodu a vy se postarejte, abyste dostal moc. Oznamte vedoucím osobám to, co vám teď řeknu. Kdokoliv bude odporovat nebo bude organizovat odpor, dostane se před válečný soud německé armády, která co nevidět vtrhne do země. Jasné? Seyss Inquart? Ano. Göring. I vedoucí osoby, v tom není rozdílu. Inquart. Ano. Už jste vydali rozkaz, aby nebyl odpor kladen. Göring. Na tom teď už nezáleží. Spolkový prezident vás kancléřstvím nepověřil a to se může pokládat taky za odpor. 8 hodin 48 minut mluví Göring s Keplerem. Göring. Hlavní věc je, aby Inquart udržel rozhlasové stanice. Kepler. Dobrá. My teď představujeme vládu.
Göring. Správně, FIS není vláda. A poslouchejte pozorně. Tento telegram musí být sem poslán Seyss Inquartem. Dělejte si poznámky. Prozatímní vláda rakouská, která po propuštění Šušnigovy vlády považuje za svůj úkol zavést klid a pořádek v Rakousku, zasílá německé vládě naléhavou žádost, aby ji v tomto úkolu podporovala a pomohla jí zabránit krveprolití. Za tím účelem prosí německou vládu, aby co možno nejdříve poslalo německé vojsko. Kepler. V ulicích už pochodují SS a SA, ale všechno je jinak klidné. Za několik minut poté hovoří zase Göring s Keplerem. Göring. Tak naše vojsko překročí dnes hranice a telegram ať pošle co nejdříve. Kepler. Pošleme telegram Seyss Inquartovi do kanceláře spolkového kancléře. Göring. Prosím, ukažte mu text telegramu a řekněte mu, že ho žádáme. Konečně vlastně ani není potřeba, aby poslal telegram. Vše, co musí udělat, je říci, souhlasím. Kepler, ano. Za hodinu na to, v 9.45, volá netrpělivý tiskový šéf doktor Dietrich z Berlína Keplera ve Vídni. Dietrich. Ten telegram potřebuji nutně, Kepler. Řekněte polnímu maršálkovi, že Seyss Inquart souhlasí. Dietrich. No tak to je báječné, děkuji. Kepler. Poslouchejte náš rozhlas, bude vydána zpráva. Dietrich. Odkud? Kepler. No z Vídně. Dietrich. Tak Seyss Inquart souhlasí. Kepler. Jawohl, jawohl, mein Herr. Vážení posluchači, a tímto známým přitakáním rozkazu končí dnešní část čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. 18 hodin předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A v 19 hodin přivítám bývalého diplomata, velvyslance na Ukrajině a v Rusku, ex-ministra, skvělého komentátora a analytika pana Jaroslava Baštu. A mimo jiné a především se budeme bavit o tom, co se v současné době nedobrého děje na syrském území. Takže my si dáme teď trošičku takové veselé hudby, aby jsme si zvedli trochu náladu.